Švýcarská krajina. To jsou především vysoké hory a ledovce. Klidná hluboká jezera i úrodná údolí. A také malebná historická města a vesnice. Hluboko pod touto krajinou se však skrývá úplně jiný svět. Svět podzemních staveb. Jsou tu stovky kilometrů vodohospodářských štol a tunelů, jak k odvodnění ledovců, tak k zásobování obyvatel pitnou a užitkovou vodou. Protipovodňové štoly a samozřejmě i tunely k napájení hydroelektráren. Vedou tudy nejdelší vlakové tunely světa, silniční tunely i tunely pro pěší. Nechybí zde opuštěné doly, podzemní lomy a hlavně nedávno odtajněné komplexy vojenských pevností. Je to svět podzemních chodeb. Mnohé si však již k původnímu účelu nepoužívají. Některé byly celkem netradičním způsobem zpřístupněny veřejnosti a jiné jsou volně přístupné. Pokud víte, kde je hledat. Když jsme v roce 2015 dokončili dokumentární film Skrytou švýcarskou krajinou, zabývající se systémem obranných pevností, netušili jsme, že film podnítí nebývalý zájem o celou problematiku švýcarské územní obrany, umocněnou jejím zasazením do překrásné krajiny alpských průsmyků a hlubokých údolí. V dalších letech jsme se věnovali spíše starým dolům, téměř zapomenutým památkám na slavnou dobu hledání nerostů v Alpách. A také opuštěným tunelům a jiným historickým a technickým zajímavostem Švýcarska. Znamenalo to najezdit v letech 2015 až 2018 více než 12 000 km autem a 2,5 tisíce kilometrů vlakem, mnohdy i za nezvykle špatného počasí, a strávit ve Švýcarsku asi 40 natáčecích dní. Z těchto záběrů vznikl druhý dokumentární film Švýcarským divokým západem. Ani při jeho natáčení jsme však na vojenské podzemí nezapomněli. Navštívili jsme další maskované tvrze a uzávěry v oblasti alpského reduitu. Každá z pevností je svým způsobem unikátní a případnému návštěvníkovi nabídne vždy něco navíc, co v jiných objektech nespatří. Do některých lokací z prvního dílu jsme se vrátili znovu a podívali se na ně s odstupem času, z jiného úhlu a v jiných souvislostech. Záběry z těchto cest vám nabízíme ve třetím dílu švýcarské podzemní trilogie. CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, uvádí Návrat do skryté švýcarské krajiny. Naše putování zahájíme v kantonu St. Gallen na severním břehu jezera Valence. Od konce 19. století se ve zdejších skalách dobýval vápenec jak na výrobu vápna, tak později i cementu. Vznikl zde první průmyslový podzemní lom ve Švýcarsku. Výška dobývacích kaveren běžně dosahovala i 14 metrů. Tento vchod vysoko ve svahu však vznikl až v roce 1941, kdy byla v již nepoužívané části lomu vybudována švýcarskou armádou chirurgická polní nemocnice Lochezen s kapacitou až 400 raněných. Polní nemocnici tvořilo zpočátku 25 převážně dřevěných baráků, postavených na kamenných podezdívkách. Do roku 1943 se podzemní komplex rozrostl na 44 samostatných staveb. Většina byla později rozebrána
a v podstatě jen jedna z nich se zachovala v téměř původním stavu. Také zde zůstaly stovky metrů zpevněných cest, původně spojujících jednotlivá oddělení nemocnice. Otvory ve skále sem sice dopadal dostatek denního světla, zároveň však musely být chráněny pro případ leteckého útoku. Donedávna opuštěný tajemný areál se dnes dočkal nového využití. Prostory byly vyčištěny a zabezpečeny zábradlím a dnes je možné si celý komplex prohlédnout s odborným průvodcem. Od venkovní zásobovací lanovky vedou stovky metrů kolejových drah podél dochovaných pozůstatků této unikátní stavby. Je tu dílna na opravy lokomotiv a vozíků, nebo prádelna, samozřejmě vyhřívaná uhlím. Komíny z jednotlivých budov byly vyvedeny ven ke skalní stěně. Nemocnice Lochezen byla zrušena v roce 1949. Podzemní kaverny nad jezerem však zachovají tuto památku na válečné časy i dalším generacím. Od jezera Valencé zamíříme asi jen 12 kilometrů na východ, k opevněné oblasti Sargans. Obvykle se tu zastavujeme na kávu v podzemní restauraci Bergwerk v hoře Gonzen. Od dávných dob se tu těžila železná ruda. Do roku 1966 zde vzniklo asi 90 kilometrů podzemních štol, ze kterých se vytěžilo skoro 3 miliony tun železné rudy. Část chodeb je nyní turisticky zpřístupněna. Důl se však dočkal i vojenského využití. Hlavní chodba dolu totiž vyústňuje poblíž nejdůležitějších vojenských uzávěrů ve Švýcarsku. Napravo od hory Gonzen bylo ploché údolí řeky Rýna přehrazeno uzávěry Sargans a Scholberg, vybudovanými už před druhou světovou válkou. Cílem bylo zabránit nepříteli, aby odtud mohl postupovat na jih a hlavně na jihozápad Švýcarska do centra opevněné oblasti alpského reduitu. Uzávěry byly tvořeny protitankovými zátarasy na silnicích, chráněnými palbou sdělových pevností, jako zde u tvrze Anstein na lichtenštejnské hranici. Byla tu i tvrz Zingel, umístěná ve vysoké skalní stěně hory Elhorn, vysoko nad hladinou Rýna. Hlavní zbraní tvrze byla 4 těžká protitanková děla ráže 10,5 cm, která pokrývala palbou celé údolí. Skalní tvrz, zásobovaná lanovkou, byla nejtěžší dělovou tvrzí v Graubündenu. A to až do roku 2000, kdy byla odtajněna a zrušena. Ale ani dnes se do ní nahlédnout v podstatě nedá. My se teď podíváme na protější stranu údolí k hoře Scholberg. Zde byla vybudována hlavní pevnost uzávěru, v kolmé skále pod historickou vojenskou cestou. Dělostřelecká tvrz Scholberg má bojové objekty dobře zamaskované přímo u hlavní silnice do Sargans. Kryté jsou takzvanou umělou skálou, která zakrývá postavení protitankových děl nebo vstupy do rozlehlých podzemních chodeb. Tvrz byla naposledy zmodernizována v roce 1990, ale od roku 2003 je již vyřazená. Maskování poloprůhlednou drátěnou síťovinou je téměř dokonalé. Zdánlivě neprostupná skála zprůhlední jen v noci při správném nasvícení. Ale zpět k železnému dolu Gonzen.
Po skončení těžby v roce 1966 část jeho chodeb využila armáda. Procházela tudy labyrintem tunelů a ještě donedávna utajovanou štolou Wolfsloch až do týla nepřítele, který by byl zastaven v údolí před horou Scholberg. V lese na svahu je opevněný prostor, zabraňující nepříteli, aby uzávěr obešel. Tajnou zásobovací cestou do prostoru byla právě štola Wolfsloch. Dnes je do ní možno nahlédnout jen malým otvorem, kterým proudí neuvěřitelně silný průvan z desítek kilometrů dlouhého systému štol. Místo, odtajněné až v roce 2012, však stále ještě není zaznamenáno v mapách. Podél střílen pevnosti Scholberg vede historická vojenská cesta. Je to více než 500 let stará Swiss National Road, první švýcarská národní silnice z roku 1492. Tato významná cesta nad údolím Rýna však byla přerušena v roce 1904 výstavbou kamenolomu. Slavnostně byla obnovena až v roce 2012 prokopáním tunelu Karin. Tunel dlouhý 170 metrů nahrazuje odtěženou část původní silnice. Slouží dnes jak pěším, tak i cyklistům. Při vstupu do tunelu se aktivují čidla, která zapnou elektrické osvětlení. Soška svaté Barbory u vchodu však razičům tunelu štěstí nepřinesla. Poruchy ve skále způsobovaly závaly a nad nimi se tvořily vysoké, nestabilní kaverny, které musely být složitě injektovány a tokretovány betonem. Ražba tunelu se prodražovala a dokonce se zdálo, že nebude nikdy dokončen. Nakonec se však kaverny zabezpečit podařilo. Dnešní průchod tunelem Karin je možný také proto, že už od roku 1986 byla těžba vápence v kamenolomu Scholberg postupně přesouvána do podzemí. Dopravníkové pásy pod cestou vedou štolami hluboko do masivu hory k obrovským podzemním dobývkám. V současnosti je zde největší podzemní vápencový lom Švýcarska, ze kterého se ročně vytěží více než 50 000 metrů kubických horniny. Tyto vstupní štoly ústí do systému kaveren vysokých až 18 metrů. I sem je možno si domluvit speciální prohlídku. Ale to už bychom od vojenské historie trochu odbočili. Přesuneme se teď na jih, přes Albulapas a Engadin, až ke vzdálenému průsmyku Bernina. Pokud projíždíte autem po nové silnici směrem k průsmyku Albula, jen místy zahlédnete pod sebou kaňon Schinschlucht. Původní silnice však vedla těsně podél jeho okraje a procházela přitom i dvěma tunely. To bylo samozřejmě ideální místo k zastavení nepřítele. Dodnes jsou nad silničním tunelem Pasmal patrné vstupy do bunkrů u závěru šin. Skalní pevnůstky pokrývaly kulometnou palbou oba vstupy do prvního tunelu. Nepoužívaná cesta k druhému tunelu je dnes kvůli padajícím kamenům celkem nebezpečná. Samotný tunel je však dosud stabilní. Uprostřed něj je vyhloubený prostor dalšího vojenského postavení. Přímo pod námi vede stěnou kaňonu i železniční tunel. Tudy projíždějí nejslavnější vyhlídkové vlaky rédské dráhy, jako jsou Ledovcový expres a Bernin expres. Cestou překonávají i světoznámý 65 metrů vysoký viadukt nad řekou Landwasser. Železnice do Svatého Mořice, takzvaná Albula Railway,
je se svými 55 mosty a 39 mnohdy spirálovými tunely jednou z nejhezčích a zároveň nejsložitějších úzkorozchodných tratí světa. Je dlouhá skoro 62 kilometrů. Opevněný průsmyk Albula, který nás na naší cestě zajímá, však vlaky podjíždějí skoro 6-kilometrovým tunelem. Musíme tedy dál pokračovat autem. Alespoň si můžeme 136 metrů dlouhý viadukt Landwasser prohlédnout ze spodu. Je neuvěřitelné, že tato stavba, zahájená v roce 1901, byla dokončena za pouhý rok. Další cestu nám trochu zkomplikoval déšť, ale to už se tak ve Švýcarsku stává. Krátce ještě zastavujeme na Albula Straße u Bergunu. Prohlížíme si u závěr Bergunerstein, tvořený kulometnými pevnůstkami, důkladně zamaskovanými ve skalách po obou stranách kaňonu. A pak už se před námi otvírá vstup do průsmyku Albula. Protitankový záteras z kamenných bloků připomíná, že jsme přímo na místě u závěru Albula. Ve skále nad silnicí jsou lehce patrné maskované střílny jedné ze skalních pevností u závěru. Přímo u silnice je malá skalka s hromadou kamení. Samozřejmě je to dobře zamaskovaný bunkr s protitankovým dělem a kulometem. Betonový bunkr, obložený kamením, je celý zakryt kovovou konstrukcí ve tvaru skály. I střílny objektu zakrývá falešná kamenná stěna. Na nejvyšším místě průsmyku stojí starý hospic, ideální místo ke krátké zastávce. Pevnůstky ve skalách přímo nad námi bránily cestu průsmykem dokonce už za první světové války. Silnice odtud klesá do údolí Engadin a ke svatému Mořici. Vysokohorské letovisko u jezera svatého Mořice se stalo známým pořádáním zimních olympijských her v letech 1928 a 1948. Dnes je to trochu mondénní a především trochu dražší letovisko. Pětihvězdičkové hotely, luxusní obchody, zajímavá moderní architektura. My se však odtud vydáme vysoko do hor, k průsmyku Bernina. Už cestou narážíme na kamenný protitankový zátaras, který je součástí u závěru Bernina Hauser. U závěr bránil Švýcarsko před útokem z jižního směru, a to už v časech první světové války. Od té doby zde stojí i vojenská ubytovací chata Albris. Skalní pevnosti tu byly vyhloubeny později, v roce 1938, jako palebná postavení k obraně zátarasu. Zakrývají je dveře z oblíbené umělé skály. Před lety jsme tu navštívili podobné objekty na protější straně údolí. Maskované bunkry na této straně u závěru jsou přístupné úzkou chodbičkou stýlu. Umělá skála tradičně kryje přístup k vlastnímu, betonem zpevněnému, vchodu do podzemí. I když se maskování již neudržuje, stále plní svou funkci dokonale. Silnice i železniční trať stoupají od uzávěru až na průsmyk Bernina do výšky 2328 metrů, kde stojí i tradiční hospic. Krátce nahlédneme do starého tunelu na nejvyšším místě průsmyku. Tudy vedla v minulosti jediná sjízdná cesta průsmykem,
používaná poštovními dostavníky i prvními motorovými vozidly. Zapomenutého tunelu v zatáčce silnice si dnes už jen málo kdo všimne. Pod současnou silnicí se navíc skrývají i pozůstatky po dávné těžbě kovů. Trochu se nám zhoršuje počasí, a tak nám opuštěné doly Kamíno mohou nakrátko poskytnout úkryt. Před několika staletími zde probíhala těžba olova, zinku a stříbra. Zůstaly tu však po ní už jen nepatrné zbytky, většina štol zanikla a ani jejich historie není příliš známá. Ale zpět k průsmyku. Počasí se na chvilku umoudřilo a tak můžeme kousek nad silnicí nahlédnout i na uzamčené vstupy do několika místních pevnůstek. Informace o nich jsou skoupé. Ví se jen, že bránili průsmyk palbou z minometů a sloužili také jako pozorovatelny. Koleje pod námi procházejí průsmykem ve výšce 2253 metrů. Jedná se tedy o nejvyšší adhezní železniční trať v Evropě. Opět se vracíme do svatého Mořice. Pomalu se stmívá a na kostele svatého Karla Boromejského vyzvánějí zvony. Budeme odtud pokračovat směrem na západ k průsmyku Julier a odtud téměř neschůdnými kaňony Rýna až k pevnosti Trin. Průsmyk Julier i s kamennými protitankovými zátarasy jsme navštívili již mnohokrát. Průsmyk byl klíčovým místem pro průchod armád mezi Engadinem a centrálním Graubindenem. Proto byl chráněn skalními pevnostmi už od roku 1938. Podivná stavba na průsmyku je však jen novodobá divadelní věž, postavená v roce 2016. Dole, v údolí Zadního Rýna, nás vítá uzávěr Rofla, střežící silnici od průsmyku San Bernardino ke strategické soutěžce Viamala. Viamala, neboli Zlá cesta, je staroblým úsekem cesty přes Alpy v kantonu Graubinden. Dnes se dá objet moderní silnicí s tunelem o délce 742 metrů. Most u tunelu je samozřejmě vybaven muničními kopkami. Vlastní průjezd soutěskou je střežen uzávěrem Viamala, tvořeným několika kulometnými pevnůstkami nad silnicí. V místech závěsné turistické lávky pro pěší stával kdysi dávno v římských dobách dřevěný most. Dnešní silnice soutěskou byla v letech 1818 až 1821 postavena mnohem výše. Současný most, Premoli Bridge, byl vybudován v roce 1936, aby ulehčil starému kamennému mostu. Na dno soutěsky vede nově turistická stezka s 359 schody. Návštěvníci zde obdivují až 300 metrů vysoké skalní stěny, v jejichž úbočí bývaly vytesány původní úzké stezky. Dnešní průchody soutěskou jsou nepoměrně pohodlnější a hlavně bezpečnější. Pád do peřejí Zadního Rýna zde už nehrozí. A původní sklady vojenských trhavin ke zničení mostů už dnes slouží jen jako výstavní prostory. Nedaleko soutěsky Viamala můžeme při jízdě vlakem zahlédnout na vysoké skály nad Rýnem strážní věž dávného hradu Juvalta. Juvalta není jen středověkou pevností. Ve skále pod ruinami horního hradu byly na strategicky důležitém místě vybudovány pevnosti u závěru Rotenbrunnen.
tři skalní pevnosti nad údolím měly zastavit postup nepřítele z kterékoliv strany. Obvykle byly přístupné jen po žebřících. Místo bylo důležité už ve středověku. Původní zděná pevnost střežící řeku byla ve 20. století vkomponována do moderních protitankových překážek. Železniční koleje i silnice na druhém břehu řeky mohly být ještě v dobách studené války vyhozeny do vzduchu pomocí 4 minových komor, jejichž otvory jsou utrati dodnes patrné. Skalní pevnost Juvalta byla navíc využívána jako depot zlata Švýcarské národní banky až do roku 1985. Poslední modernizace opevnění u závěru proběhla ještě v roce 1993. Dnes je ovšem už deaktivován. Další velmi důležité obranné místo Švýcarska leží vysoko nad kaňonem Rýna na cestě z Churu k Oberalpasu. Už ve středověku zde vznikla malá obec Trin, chráněná od 9. století hradem Krapson Parkazy a později i hradem Kanašal, známým také jako Hohentrin. Hrady střežily jedinou schůdnou cestu údolím mezi kolmými skalami na severu a neschůdným 400 metrů hlubokým kaňonem Ruinalta na jihu. Za druhé světové války tudy vedla velmi důležitá silnice přímo do srdce alpského reduitu do Andermatu. Dole pod Starým hradem byla tedy v roce 1941 hned u silnice postavena vodárna, na protějším svahu chata a kousek nad ní i dřevěný srub. No, skoro bychom tomu uvěřili. Skutečný význam těchto objektů byl odtajněn až v roce 2006. Vodárna je samozřejmě maskovaný kulometný bunkr. Protější chata skrývá navíc i protitankové dělo, ideálně zamířené přímo na ostrou zatáčku silnice dole pod hradem. Dřevěný srub zase není až tak dřevěný, jak by se zvenčí mohlo zdát. Bunkry měly samozřejmě i protileteckou obranu a v okolí byla rozmístěna těžká děla. Nejdůležitějším bodem obrany byla vysoko ve skále vyhloubená pevnost Trin, zásobovaná vysutou lanovkou. Pevnost, utajená až do roku 1996, se nyní několikrát ročně otvírá návštěvníkům. Vojáci dříve do pevnosti vstupovali po žebřících maskovanými vchody. Dnes se používá pohodlnější, i když vzdálenější, nouzový východ. Pevnost je tvořena dvěma samostatnými objekty ve dvou skalních věžích, které propojuje celkem 300 schodů. Příkrá schodiště bylo velmi snadné ubránit. Případný útočník neměl v podstatě žádnou šanci se do pevnosti dostat. Zhora je dokonalý rozhled po celém údolí až ke kaňonu Rýna. Na všechny důležité body v oblasti mířily samozřejmě těžké kulomety. Mapa terénu umožňovala střelbu na slepo, jen podle pokynů pozorovatelů. V pevnosti najdeme tradiční kasárenské prostory, ubytovací sektor i osobní zbraně vojáků z období druhé světové války. Také třeba mechanické plničky kulometných pásů
a samozřejmě nezbytné spojovací vybavení. Navíc je však v pevnosti Trin unikátní expozice takzvané výbušné hranice, systému zaminování důležitých komunikací, tunelů a mostů z dob studené války. Zničení komunikací mělo zabránit postupu prvního sledu obrněných jednotek Varšavské smlouvy. Mohlo nepřítele zpomalit o dny, týdny i měsíce podle složitosti případných oprav. Všechny nově budované mosty ve Švýcarsku byly povinně vybavovány trvalými náložemi TNT až do roku 2007. Roznětky byly umístěny na dobře ukrytém místě mimo mostní konstrukci. Byl tak zabezpečen třeba i nový Ďáblův most u Andermatu. Podminovány byly i staré dřevěné mosty, pokud stály na strategických místech. Poslední nálože byly ze všech mostů ve Švýcarsku odstraněny až v říjnu 2014. Ale zpět do pevnosti Trin. Prohlídka tvrze končí obvykle ve staré vojenské kuchyni, kde můžeme ochutnat i speciální pevnostní pivo. Od uzávěru Trin se táhnou protitankové zátarasy typu 34 až k okraji rýnské soutěsky. Ta tvořila pro vojenskou techniku nepřekonatelnou překážku. Na druhé straně kaňonu vede ovšem ještě jedna místní silnička. K její obraně sloužil uzávěr Versam, tvořený několika kulometnými bunkry, tradičně maskovanými jako vesnická stavení a dřevěné stodoly. V údolí Rýna můžeme často narazit i na zabezpečené vstupy do podzemí. Obvykle jsou to ženijní sklady, kterým místní občané žertovně říkají Lochimberg, díra ve skále. Některé armáda celkem nedávno opustila, jako tyto, pod silnicí Via Nova u Rouenu. K těmto skladům dokonce vedla i železniční vlečka. Dnes se využívají pro civilní účely nebo jako zázemí střeleckého klubu v době pořádání velmi oblíbených střeleckých soutěží. Silnice odtud směrem k Disentisu a alpským průsmykům vede údolím Rýna souběžně s železniční tratí. U vesničky Madernal se našlo další vhodné místo k zastavení nepřítele. Cestu nad údolím zde přerušuje takzvaná ruská rokle. Přes ní byl v roce 1857 postaven dřevěný most Ruseinbrück, zvaný též Punt Gronda. Ačkoliv byl v roce 1914 modernizován, jeho nosnost byla jen 5 tun. Proto byl přes rokly v roce 1937 postaven nový železobetonový most souběžně s kamenným vlakovým viaduktem Val Rusein z roku 1911. Všechny tři mosty by bylo možno v případě ohrožení vyhodit do vzduchu. Nepřítel by potom musel postupovat pod ně údolí, kde by mu stál v cestě protitankový zátaros. Ten byl samozřejmě krytý palbou kulometů a protitankových děl z několika bunkrů zamaskovaných jako chaty. Další kulometný bunkr byl postaven vysoko nad údolím. Z dály měl vypadat stejně jako okolní stodoly. Na okraji lesa naproti zátarasu
se skrývá nejhezčí zdejší pevnůstka. Maskování je zde provedeno do nejmenších detailů, včetně střechy ze skutečné krytiny. Na vrcholu studené války v roce 1967 musela být obrana u závěru posílena. V lese u vodopádu Lumpegna byla vybudována minometná tvrz Staluza. V tvrzi byly instalovány dva pevnostní minomety ráže 8,1 cm s rychlostí palby až 10 granátů za minutu a s dostřelem až 4 km. Bezpečně pokryly palbou celé údolí. Také tvrz Staluza již byla odtajněna a asi 7x do roka se otvírá veřejnosti. Za uzávěrem Rusejn už cesta začíná strmě stoupat do hor. Čeká nás první vysokohorský průsmyk naší cesty, Oberalpas. Na turisticky oblíbeném průsmyku najdeme, kromě restaurace i kasárna, ještě nedávno využívaná armádním letectvem. Od nich vede vojenská lanovka vysoko nad průsmyk k vrcholu hory Schneehinerstock, kde je tajné armádní zařízení. Malé překvapení nás potkalo v jezeře na průsmyku, kde jsme chtěli otestovat novou vodotěsnou kameru. Takové množství života pod vodou jsme ve vysokohorském jezeře skutečně nečekali. Průsmyk Oberalpas chrání dělové horské tvrze na náhorních planinách vysoko nad ním. Přímo na průsmyku jsou patrné jen malé obranné objekty. Pěkně naskládaná hromada kamení je již nepoužívaný kulometný bunkr, dnes sloužící jako vyhlídkové a piknikové místo. Další objekty jsou umístěny ve skalách vysoko nad námi. Na dříve zakázanou náhorní planinu pod vrchol hory, která nese hned dva názvy, se dá od roku 2018 snadno dostat moderní lanovkou. Vrchol hory však nadále patří armádě. Armáda a vojenské letectvo provozuje víc než 100 takových radarových a vysílacích stanic. Můžete je spatřit po celém Švýcarsku. Třeba na hoře Pilatus nad Lucernem, odkud je téměř dokonalý kruhový rozhled. Podobně jako z protějšího vrcholu Rigi, vysoko nad Lucernským jezerem 4 kantonů. I zde jsou pod civilním vysílačem umístěny vojenské anténní systémy. Ale zpět do Alp. Hluboko pod Oberalpasem leží horské středisko Andermatt. Město na známé trati Gotthardské dráhy získalo značný vojenský význam za druhé světové války, kdy zde bylo umístěno vrchní velení armády. Dnes slouží jako základna speciálních jednotek horských myslivců. Z Andermattu vedla hlubokou šolenskou roklí důležitá cesta směrem na sever do centrálního Švýcarska. Úzkou soutěsku řeky Rýs překlenoval takzvaný Ďáblův most. Na němž se odehrála už v roce 1799 slavná krvavá bitva mezi napoleonskými vojsky a ruskými jednotkami generála Suvorova. Dodnes je zde monumentální památník těchto bojů. Strategický význam šolenské rokle byl ovšem důležitý i v dalších staletích. Na přístupové cestě z Andermattu si můžeme prohlédnout třeba pěchotní tvrz Alkirch,
postavenou už před první světovou válkou a později samozřejmě modernizovanou. I těžké dělové pevnosti vysoko nad Roklí byly v průběhu druhé světové války přestavěny a lépe vyzbrojeny. Už v dávných dobách se také hledalo řešení, jak zabezpečit průchod Roklí, pokud bude most zničen. V 19. století tak byla vyražena 90 metrů dlouhá vojenská štola, kterou bylo možno Ďáblův most obejít. Od roku 2010 ji armáda otevřela pro veřejnost. V té době byly také opuštěny dávné vojenské stezky ve skalách, vysoko nad Šolenskou Roklí. My se odtud vydáme zpátky do Andermatu. Jižně a západně od něj se nacházejí nejvýznamnější alpské průsmyky. Zvláště pak Gotthardský nebo také Svatogotthardský průsmyk. Silnice přes něj samozřejmě musela být vojensky chráněna. Ve skalních stěnách podél silnice se skrývají stará armádní skladiště a malé pevnůstky. Hlavní opevnění však najdeme až na průsmyku. Tvoří ho více než 50 vojenských objektů. Průsmyk ležící na dávné strategické cestě z kantonu Ticino do vnitrozemí Švýcarska byl už od roku 1884 chráněn mohutnou kamennou pevností Ospizio, která byla postupně vylepšována až do roku 1947. Před druhou světovou válkou se na průsmyku začaly stavět moderní dělostřelecké tvrze, bránící přístup do alpského reduitu. Třeba tvrz San Carlo, která byla bojeschopná až do roku 1994. Nejdůležitější pevností na Gotthardu se stala dělostřelecká tvrz Sasso da Pigna s výkonnými dalekonosnými děly, skrytá ve skalním masivu nad průsmykem. Pevnost byla deaktivována až v roce 1999 a o několik let později byla v původních chodbách otevřena podzemní expozice Sasso San Gotardo. Vracíme se sem po několika letech znovu strávit několik hodin v hlubinách vysokohorské pevnosti. Vždyť jen hlavní galerie tvrze má délku skoro 2,5 kilometru. Tradičně se zastavíme v podzemní kavárně a pak nás čeká další dlouhá cesta k bojovým objektům. Poslední úsek cesty je třeba absolvovat původní lanovkou na munici. Jsme v masivu hory ve výšce 2300 metrů. Zde umístěná těžká rychlopalná děla ráže 15 cm ze svých pancéřových střílen dokázala blokovat nepřítele i na vzdálených přístupech. Dostřelila až k italským hranicím. Z nově vybudované vyhlídkové plošiny vidíme pod sebou i zamaskovaný pěchotní srub, chránící přístup k pevnosti. Na plošinu vede původní nouzový východ, chráněný pancéřovými dveřmi a jednoduchou střílnou. Dá se odtud vystoupit na nejvýše položená místa pevnosti, kde jsou umístěny kulomety, postřelující cesty průsmykem. Chrání i přístupy k fortu Fieudo, pozorovacímu bunkru na protější straně průsmyku. Ve vojenské části expozice se toho od minula moc nezměnilo. Přibylo snad jen trochu osobních věcí vojáků a do muničních skladů se vrátily náboje. Je tu i pěkná kolekce nouzových svítidel a sbírka záchranných dýchacích přístrojů. Po prohlídce bojových objektů se vracíme lanovkou dolů
na úroveň hlavní galerie tvrze. Vojenská historie pevnosti tvoří ovšem pouze část místního muzea. V původních ubytovacích a skladovacích halách byla za skoro 8 milionů franků vybudována tematická expozice se zaměřením na ochranu vodních zdrojů, výrobu energie, organizaci dopravy a bezpečnost informací. Tentokrát jsme tu byli první otvírací den sezóny, a tak ještě vodní sály ani nebyly zaplaveny vodou. Další haly obvykle slouží k pořádání nejrůznějších výstav. V době naší návštěvy zde probíhala výstava diamantů. Expozice se každoročně obměňuje, ale obří krystaly pravého horského křišťálu jsou tu k vidění již od prvního roku provozu. A model razícího štítu v kavárně nám připomíná, že hluboko pod námi prochází nejdelší železniční tunel světa. Taková je pevnost Sasso San Gotardo, národní pevnost Švýcarska, která byla důležitým opěrným bodem a velitelstvím i za studené války. Venku je ku podivu ještě den. Západně od Gotthardu navštívíme některé další důležité průsmyky v Alpách. Projíždíme údolím Róny pod Nufenenpasem. Tady, nedaleko městečka Ulrichen, bylo za druhé světové války postaveno nejvýše položené vojenské letiště Švýcarska. Zrušeno bylo až v roce 1999 a dnes je volně přístupné. Hangáry se používají jako sklady a dílny a prostor se využívá i ke střeleckému výcviku. Je tu zachovalý pěkný systém podzemních tunelů, které sloužily k bezpečnému přesunu vojáků k jednotlivým letištním zařízením. Nad letištěm Ulrichen se proplétáme jakýmsi cyklistickým závodem k vrcholu průsmyku. U staré cesty k Nufenenpasu si prohlédneme další zajímavý obranný objekt. Betonový kulometný bunkr je tu maskován jako sklep pod chatou, která je ovšem pravá a sloužila k ubytování vojáků. Nahoře na průsmyku má naštěstí asi 3000 účastníků závodu občerstvovací pauzu. Vlastní průsmyk žádnou zvláštní obranu nemá. V případě potřeby sem přenesli palbu vzdálené dělové pevnosti z jiných oblastí. Nepřítel měl být podle plánu zastaven už hluboko pod průsmykem. Sjedeme tedy dolů do údolí Valbedreto. Tady byl ve výšce 1614 metrů vybudován uzávěr Al-Aqwa. Za starou strojovnou vojenské lanovky vysoko nad hotelem je vidět jeden z mohutných betonových bunkrů u závěru. Nejdůležitějším bodem obrany tu však byla dělostřelecká tvrz Grandinária, součást opevnění průsmyku San Giacomo, ležícího vysoko nad námi ve výšce 2313 metrů. K průsmyku, ležícímu přímo na italské hranici, je náročná cesta. Proto byly k výstavbě tvrzí pod průsmykem už v roce 1937 postaveny dvě vojenské lanovky o celkové délce 2750 metrů. Na západu Tandermatu stoupá silnice mnoha serpentinami k vysokohorskému průsmyku Furka. Tato důležitá přístupová komunikace byla od východu bráněna druhoválečnou dělovou tvrzí Fuchsek a z opačné strany žulovou tvrzí Galenhiten
vybudovanou už v roce 1889. Nejvyšší bod průsmyku ve výšce 2429 metrů chránili jen lehké kulometné objekty, které si prohlédneme blíže. Tedy, až se trochu zlepší počasí. Od parkoviště na průsmyku vede polní cesta k velmi pěkně maskovanému bunkru, odkud je dokonalý rozhled na celé údolí pod námi. Bunkr je kompletně zakrytý drátěnou umělou skálou. Tu je možno si prohlédnout i zevnitř, ale vlastní betonový objekt zůstává nadále nepřístupný. Bunkr pokrýval palbou železniční trať i vjezd do tunelu pod Furkapasem. Jeho hlavním úkolem však bylo bránit hlavní silnici a přístupy k protějšímu bunkru skrytému pod odpočívadlem. Obě pevnůstky se vlastně chránily navzájem. Z Furkapasu nyní sjedeme až k brigu, ležícímu hluboko pod námi v údolí Róny. Historické město Brig pod Simplonským průsmykem bylo často naší oblíbenou základnou při natáčení ve Švýcarsku. Vysoko nad místním nádražím naproti vjezdu do Simplonského tunelu je dnes možno navštívit dělovou pevnost Naters. Kolem pevnosti byla nedávno vybudována naučná stezka s dokonalým výhledem na celé údolí. Podél cesty jsou dosud rozmístěny protiletecké kulomety. Tvrz byla odtajněna až v roce 2002 a o 4 roky později zde bylo otevřeno muzeum. Výstavba tvrze byla zahájena v roce 1939. Hlavní zbraní pevnosti byla rychlopalná děla ráže 10,5 cm, střílející z maskovaných střílek. Bránila celé údolí Brigu a také vjezd do Simplonského železničního tunelu. V první části tvrze najdeme klasickou vojenskou expozici. Nechybí tu místnost na výpočet parametrů palby, spojařské zázemí nebo klasická telefonní ústředna. Jednoduchá, ale stále funkční. Je tu samozřejmě i modernější zařízení. Tvrz plnila bojové úkoly i za studené války. Jako záložní zdroje energie sloužily 3 dieselagregáty s klasickými až muzeálními, ovšem i dnes stále fungujícími rozvaděči. V další části podzemí se nachází ubytovací sektor pro 200 mužů posádky. Najdeme tu kancelář velitele se sklápěcí postelí, celkem ponuré společné ložnice vojáků a velkou jídelnu mužstva i s barovým pultem. Důstojnická jídelna je vskutku hezky vymalovaná. Nechybí ani portrét generála Guseina. Hned vedle je kaple, působící opět trochu pochmurným dojmem. Za dalšími pancéřovými dveřmi se však ocitáme v úplně jiném světě. V bývalých muničních skladech tvrze je dnes muzeum švýcarské papežské gardy. Gardy, která chrání papeže už od roku 1506. Unikátní sbírka historických předmětů a osobních dokumentů gardistů je jediná svého druhu na světě. Členem papežské gardy se dodnes může stát jen rodilý Švýcar, svobodný a věřící muž
s ukončeným výcvikem ve švýcarské armádě, ovládající moderní zbraně. Všech 110 příslušníků stráže musí ovšem absolvovat i výcvik s mečem a halapartnou. V dalším sále jsou portréty všech velitelů gardy za uplynulých 500 let. Garda za dobu své existence nikdy neztratila žádného papeže. V dalším sále je vystaveno legendární vozidlo gardistů. Porsche, které používali od roku 1999, dosahovalo maximální rychlosti 260 km za hodinu. Za muzejní expozicí pokračují chodby k dalším bojovým objektům. Tvrz na Terz byla tak bezpečná, že zde za druhé světové války byly ukryty zásoby zlata švýcarské národní banky. Prohlídku tvrze zakončíme u těžkých kulometů. Z vysoko položené pevnosti mohly postřelovat všechny důležité komunikace v údolí a v podstatě i každý dům ve městě. Přímo naproti pevnosti stoupá nad soutěskou Saltina slavná Napoleonštráse k Simplonskému průsmyku. Část trasy musí vést tunelem, protože tu při deštích dochází k častým sesuvům svahů. Na nejvyšším bodě průsmyku se nám začíná trochu zhoršovat počasí. Možná i nějaký ten sesuv svahu ještě zažijeme. Zatímco projíždíme starými Napoleonovými tunely směrem k pevnosti Gondo, počasí se zkazí docela. Přichází bouřka, déšť a kroupy. Místy není ani v tunelech příliš bezpečno. Prudký déšť sem splavuje kamení. Ve volně přístupné tvrzi Gondo na druhé straně soutěsky snad bude lépe. Auto zatím raději zaparkujeme v tunelu. Do první kavernové horské pevnosti světa se pravidelně vracíme každý rok. Tvrz byla ve skalní stěně soutěsky Gondo postavena už v roce 1909 k obraně silnice vedoucí od italské hranice k Simplonskému průsmyku. Pevnost zůstala bojeschopná až do roku 1994. Některé objekty se později změnily v občas přístupné muzeum. Hlavní galerie tvrze je však, kromě zimních měsíců, volně přístupná a vede tudy i cyklostezka. Dokonce i odvodnění je stále ještě funkční. V uzavřených částech muzea je možno spatřit třeba protitankové dělo ráže 9 cm nainstalované v pevnostní lafetě, které mířilo přímo na silnici procházející Napoleonovými tunely. Kromě vizuálního zaměření se z děla dalo střílet i naslepo, podle přesného nákresu terénu. Druhé dělo je volně přístupné a můžete s ním zkusit zaměřovat auta na hlavní silnici. Jen byste ho neměli nabíjet. Více než 100 let stará pevnost Gondo skutečně stojí za návštěvu. Od Brigu se teď vydáme údolím Róny směrem k Sionu. Krátce se zastavíme v Leuku u místního zámku Bischofsschloss. Je odtud překrásná vyhlídka na celé údolí. Nejsme ovšem první, koho napadlo, že by to bylo výborné palebné postavení. Na horním okraji vinice, přímo pod vyhlídkou, je vinný sklípek.
Ve skutečnosti jde o jeden z nejlépe zamaskovaných vojenských bunkrů v celém údolí řeky Róny. Odtud už zamíříme po dálnici okolo Sionu přes Martiny až k pevnostem, které bránily oblast alpského Reduitu před útokem ze západu. Z Martiny, ležícího v údolí řeky Róny, je to k italské hranici asi jen 40 kilometrů. Cesta vede ovšem po úzké a strmé silnici přes velký svatobernardský průsmyk, ležící na nejnižším místě hřebene mezi Mont Blancem a Monte Rosso. V zimním období bývá tato trasa naprosto nesjízdná. Přesto byla tato cesta přes Alpy využívána již od doby bronzové. Průsmykem dnes prochází státní hranice mezi Švýcarskem a Itálií a snad proto jeho opevnění nebylo dosud odtajněno. Můžeme si tu však uvědomit problémy, které by případného útočníka čekaly, pokud by tudy chtěl přesunout obrněnou techniku. Silnice tu ovšem vede již od římských dob a v roce 1049 tu byl otevřen hospic svatého Bernarda jako ubytovna a stravovna pro cestující na nebezpečné trase. Dnes je zde otevřeno muzeum připomínající život místní komunity mnichů. Také však jejich pokusy se šlechtěním prvních tažných a záchranářských psů, dnes známých jako Bernardíni. Jejich chovná stanice zde funguje dodnes. Muzeum připomíná i úžasnou místní přírodu, flóru a faunu celé oblasti. Také však strategickou důležitost průsmyku, kudy procházeli Keltové, Římané i Napoleonova vojska. Dlouho se věřilo, že tudy v roce 218 před naším letopočtem přešel Alpy vojevůdce Hannibal se svou armádou, která sebou vedla i slony. Že by to možné bylo, dokázal v roce 1935 slavný americký cestovatel Richard Halliburton. Teprve v roce 2016 bylo prokázáno, že Hannibal překročil ještě mnohem méně schůdný průsmyk traverzet jižně odtud. Jsme zpátky v údolí Róny a přijíždíme do městečka San Moris, historického místa ležícího na dně údolí u soutěsky Rónašlucht. Město je už od středověku známé opatstvím svatého Morise a také vysoko na skále položenou kaplí Panny Marie, zvané Notre Dame. Ve skále u kaple jsme si už minule všimli několika podivných otvorů. Jsou to dělové střílny, takzvané baterie Hermitage z roku 1938. Ta je součástí skalní pevnosti Sceaux, vybudované v této skále už v roce 1911. Tvrz, zásobovaná 180 metrů dlouhou lanovkou, sloužila armádě až do roku 1996. Nahoru ke kapli je třeba překonat 487 schodů. Současný svatostánek ve stěně útesu pochází z 18. století. Podle legendy stojí na místě původní poustevny, která pod tímto převisem byla postavena již před 14 stoletími. Nákladní lanovka sem ovšem vede až od roku 1963. Z té doby pocházejí také primitivní otevřené záchody, postavené nad 90-metrovou hlubinou.
Hned vedle kaple je zahrádka původní poustevny, kterou prý založil kolem roku 611 legendární mnich a poustevník Saint-Amé. Jeho jméno nese i nemocnice dole pod skalou. Skalní útes se táhne nad celým městem až k soutěsce Rhône-à-Chaussée. Zde byl už na konci 15. století postaven hrad Saint-Maurice. Hrad stojí na strategickém místě, které bylo vždy vojensky důležité. Moderním houfnicím na hradbách ovšem předcházela obranná věž. Kulatá věž vysoko nad hradem je vynálezem Henryho Dufoura, inženýra, kartografa a především armádního generála, který ji navrhnul v roce 1831. Sloužila jako opevněné postavení pro střelce z mušket. Kousek nad věží stojí vstupní budova do první zpřístupněné jeskyně Švýcarska, jeskyně Víl. Už v římských dobách jeskyně sloužila jako úkryt pro místní obyvatele při vpádech barbarů. V roce 940 zde opatství ukrylo svůj poklad před rabováním Saracénů. Jeskyně se ovšem dlouhá staletí jmenovala Trou a Faje, ovčí díra, protože sem pastýři ukrývali svá stáda při bouškách. Poprvé byla otevřena veřejnosti v roce 1864 jako zdroj příjmu pro zdejší sirotčinec. Jen název byl trochu poupraven na romantičtěji znějící Grotte aux Fées, jeskyni Víl. Skoro 500 metrů dlouhá, temná a křivolaká jeskyní chodba však nebyla příliš turisticky atraktivní. To se však změnilo v roce 1867, kdy byl v odbočce chodby objeven průchod k vodopádu. Podzemní jezírko, do něhož padala voda z výšky 77 metrů, ihned zvýšilo návštěvnost jeskyně. Dříve mohutný vodopád však v posledních letech ztratil hodně své síly. Přesto je však návštěva jezírka i dnes skvělým zážitkem. Při svitu loučí před více než 100 lety to muselo být úžasné dobrodružství. Návštěvníci se hrdě podepisovali na stěnách jeskyně. Železné dveře za vodopádem skrývají další zajímavý příběh jeskyně. Chodba odtud pokračuje ještě stovky metrů daleko. Nese však strašidelný název Galerie mrtvých. První průzkumníci se v ní dostali v roce 1831 jen 200 metrů daleko a málem se nevrátili. V chodbě je atypické složení vzduchu. Je tu jen 15% kyslíku, což sice mohou někteří lidé přežít, ale žádná lampa s otevřeným ohněm zde již nehoří. V létě roku 1864 se průzkumníci, vybaveni fotoelektrickým světlem, dostali o 100 metrů dále, ale světla opět selhala. Zanechali tu alespoň své podpisy na stěně. Až v roce 1886 čtyři stateční průzkumníci, vybavení takzvanou žhavou lampou, dosáhli konce chodby 480 metrů od vodopádu a zanechali zde vzkaz v lahvi. Ta byla objevena další odvážnou výpravou až v roce 1917. V roce 1936 zde švýcarská armáda vykopala 490 metrů dlouhou štolu až k tvrzi Sceaux a udělala tak z Galerie mrtvých novou cestu do pevnosti. V celé jeskyni Víl také vojáci vybetonovali podlahu a zavedli elektrické osvětlení. To se hodilo i v roce 1941, kdy se z jeskyně prorazila chodba do nově vznikající pevnosti Cindy. Turisté ovšem donedávna nesměli tušit,
kam tato chodba vede. I dnes se sem dá dostat na prohlídku jen několikrát do roka a nebývá tu zrovna moc plno. V pevnosti je k vidění dobře vybavená ošetřovna, klasický ubytovací sektor, ložnice důstojníků a poddůstojníků. Jsou zde samozřejmě osobní zbraně vojáků z různých období, celkem moderní učebny i pěkná důstojnická jídelna. Místnost pro výpočet palby nám připomíná hlavní účel tvrze. Zastavit palbou protitankových děl nepřítele dole v údolí. Kontrolu hlavní děl bylo možno provádět pomocí výklopných zrcadel. Většina současné expozice se však věnuje kulometům a jiným automatickým zbraním. Ve vitrínách je mnoho druhů ručních zbraní i příslušného střeliva. Také plničky kulometných pásů a zásobníků. Není to náhodou. Tvrz totiž v posledních letech sloužila k výcviku střelců z ostatních švýcarských pevností. Před ústím kulometného trenažeru se vždy promítal terén, který by viděli z vlastního bunkru. Třeba z pevnůstek na uzávěru rofla. Další chodby pevnosti ovšem vedou ke skutečným kulometným stanovištím, které zajišťovaly obranu tvrze. Pevnost Cindy byla aktivní až do roku 1996, stejně jako pevnost Sceks. V obou propojených tvrzích sloužilo celkem 258 mužů. Nejtěžší zbraní tvrze byla 10,5 cm děla, chránící přístupy k uzávěru San Moris. Toto místo, chráněné i pevnostmi Daily a Savatan, muselo být naprosto nedobytné. Pokud by tudy nepřítel prorazil, otevřela by se před ním brána do celého alpského reduitu. Severně odtud leží jen 20 km vzdálené Ženevské jezero. K němu by se nepřátelské armády dostaly velice snadno. V dávných dobách střežila úzkou cestu podél jezera jen jediná pevnost. Středověký hrad Šilon, který plnil svou funkci až do 18. století. Ve 20. století už po břehu jezera vedla, kromě silnice, i důležitá železniční trať. Proto bylo rozhodnuto, že právě zde bude vybudován uzávěr ke zpomalení útočících vojsk. V roce 1940 začala přímo naproti hradu výstavba pevnosti. U místní autobusové zastávky je vchod do podzemí patrný dodnes. Do skály nad silnicí byly vkomponované maskované dělové střílny. Chodby odtud vedou i pod místní železniční trať a propojují betonové obranné objekty, které střeží vlakové koleje pod hradem z obou směrů. Uzávěr Šilon s 6 bojovými objekty, vybavenými děly ráže 7,5 cm a těžkými kulomety, mohl pobřežní komunikace blokovat po velmi dlouhou dobu. Jen by nás zajímalo, jak by Švýcaři v těch současných vedrech dokázali uchladit kulomety. Zde u Ženevského jezera končíme naše putování Švýcarskem. Odjíždíme domů, ale určitě se sem ještě vrátíme. Tak dokonale zachovalé památky na svou vojenskou historii může mít jen země, která vždy byla a stále ještě je připravena na svou obranu. Protože klid a mír není a nikdy nebyl samozřejmý.